Milí žáci, vítám vás o shrnutí gramatiky předpřítomného času. A rovnou tedy k věci. Jak vytvoříme předpřítomný čas? Začneme podmětem, což je I, you, he, she, it, nebo tam může být například zástupné zájmeno, jako třeba moje maminka, tak podobně. Následuje pomocné have, ve třetí osobě samozřejmě upravíme na pomocné has. Následuje sloveso ve třetím tvaru. U nepravidelných tvarů musíme znát třetí tvar, od by je to například bod. U pravidelných sloves přidáme pouze koncovku ed, takže třeba watched nebo lived. Kdy tento čas použiji? Jedním z hlavních ukazatelů, kdy mohu tento čas použít, jsou popisy vlastních zkušeností. Jsou to věci, které jsme dělali v minulosti a stále do dneška na nás působí, stále nás nějakým způsobem obohacují. I have been to USA twice, jak vidíte například tady v té větě. Už dvakrát jsem byla v USA. Byla jsem tam sice v minulosti, ale to, že jsem tu zkušenost zažila, mě stále formuje až do dnešních dnů. Stejně tak je to u věty he has read many books, nebo they have already seen the new movie. U obojího vidíme, že něco se stalo sice v minulosti, ale stále ta zkušenost je v nás až do dneška. Druhou možností, kdy použít, je děj začínající v minulosti, trvající do současnosti. I have lived here since 2016. Z této věty vyplývá, že jsem tu žila od roku 2016 a stále tu žiji. Pokud bychom chtěli říct, že jsme někde žili od nějakého času, ale nyní už žijeme jinde, použijeme minulý čas prostý. He has learned English for 6 years. Učí se anglicky 6 let. Z té věty, ačkoliv to tam není explicitně napsáno, plyne, že se to ještě stále učí, tudíž ta studia ještě nedokončil. She has always wanted to be a doctor. Ona chtěla vždy být doktorkou. Z toho plyne, že se jí ještě nestala, tudíž to její chtění být doktorkou začalo v minulosti a trvá až doteď, protože se ještě doktorem nestala. Nedávné děje. Jsou to věci, které se staly tak nedávno, že na nás ještě mají nějaký vliv. I have just lost my keys. Právě jsem ztratila klíče. Ztratila jsem je sice v minulosti, ale momentálně to na mě má ten vliv, že nemám klíče a nedostanu se domů. Pokud by tam bylo, že už jsme si nechali udělat nové, nebo už jsme tu situaci nějak vyřešili, použijeme opět minulý čas prostý. They haven't seen her recently. Neviděli ji v poslední době. Pokud by ji v poslední době potkali, byl by tam minulý čas prostý, ale protože ji neviděli a stále to trvá to, že ji neviděli, proto máme předpřítomný čas. You have just finished your homework. Právě jsi dokončil své úkoly. Z toho plyne, že žádné další úkoly nemám a má to na mě ten vliv, že už nemusím na tom dále pracovat. Zajímavé jsou frekvenční příslovce ever, never, already, just, always. Tyto frekvenční příslovce dáváme ve větě na jiné místo, než jsme zvyklí obvykle. Tyto frekvenční příslovce dáváme vždy těsně před sloveso ve třetím tvaru. V oznamovací větě se tedy děje tak, že vložíme frekvenční příslovce mezi have a sloveso ve třetím tvaru. Jako to můžeme vidět tady třeba I have just lost my keys. Nebo tady. Nebo you have just finished your homework. Tedy jsou to případy, kdy jsme vkládali vždycky mezi have a předpřítomný čas. Jak vytvoříme otázku? Otázku tvoříme tak, že vyměníme pro pomocné have nebo has s podmětem a následuje třetí tvar. Takže have you ever been to England? Has she ever tasted an octopus? Už někdy byla v Anglii? Ochutnala někdy chobotnici? Vidíte, že jsme jenom prohodili první dvě věci ve větě a třetí tvar slovesa nám zůstal stále na stejném místě. To, co jsme si říkali o frekvenčních příslovcích tady výše, platí i tady. Opět frekvenční příslovce dáváme těsně před
sloveso ve třetím tvaru. Tudíž have you ever been to England? Has she ever tasted an octopus? Zápor vytvoříme tak, že pouze připojíme not za pomocné have. I haven't done it yet. He hasn't met her. Jediný, na co si zde musíme dávat pozor, je použití never. Pokud už máme ve větě not, I have not, nebo she has not, nemůžeme tam mít never. To bychom měli dva zápory v jedné větě a to v angličtině není možné. Proto pokud použiju never, vynechám not u pomocného have. Takže I have never been to England. Já jsem nikdy nebyla v Anglii. Vidíme, že je tam pouze jeden zápor. Tak, já doufám, že vám tato hodina pomůže utřídit si veškeré informace, které jsme si k předpřítomnému času říkali. A pokud byste měli jakékoliv dotazy, určitě neváhejte, napište mi přes bakaláře nebo přes e-mail. Díky za pozornost a uslyšíme se příště.